Nazdar Vercajku! Tak dneska vám chci ukázat karbidový multiwheel od Boshe. Takový univerzální kotouček do flexy. Jestli používáte flexu i k něčemu jinému než na řezání nebo broušení železa nebo nějakých železných kovů, tak by se vám mohl hodit nebo by vás mohl zajímat tenhle ten kotouček. Je to od Boshe, vyrábíte dokonce ve Švýcarsku, to je hezký. A je to kotouč, který je určený na plasty, na dřevo, případně na dřevo, kde je nějaký hřebík nebo něco podobného. Není to jako vysloveně na řezání železa, ale když občas v tom dřevě se něco objeví, tak to přežije ten kotouč a poradí si s tím. Nebo se s tím dá taky řezat sádro kartou. Z těch plastů se s tím dá řezat opravdu skoro všechno. Ideální prostě třeba nějaký KGčkový trubky nebo vodovodní trubky, takový ty černý, co jsou do zahrady nebo do baráku. Můžete s tím řezat polykarbonát, nějaký komůrkový polykarbonát a tak dále. Je to příjemná věc, protože to tělo je vlastně železný, nebo je to nějaký prostě kov, který má tady úplně na těch krajích natavený nebo navařený, těžko říct, jak to tam je přidělaný, nějaký takový zoubky úplně jako z karbidu, takový, je to nepravidelný, takže ten pattern opravdu je, není to jako třeba zubový kotouč, ale je to tam rozházený něco jako u diamantových kotoučů a prostě jsou různé velikosti, já mám tady 115 na flexe, dělá se 125 ještě a stojí to kolem, no, po 200 se to dá někde sehnat. A je to takový fakt jako šikovný univerzální kotouč, když potřebujete někde zaříznout kus prkna nebo nějaký latě nebo něco takového, tak se to hodí. Myslím si, že třeba na střechu, když pokládáte tašky a potřebujete tam občas zaříznout kus dřeva, občas zaříznout nějakou tašku, tak si tam vezmete flexu, dva různý kotouče, vyměníte a zvládnete s nima všechno. Co jsem zkoušel, řezat dřevo, plasty a tak dále, tak se to nezanáší, to je jako sympatický. Po řezání plastů většinou tam zůstane takový jakoby jemný povlak na tom kotouči, ale ten se dá normálně prstem jako sundat, nebo až budete řezat něco dalšího, tak se to vlastně samo sundá. Ty kotouče mi nepřijde, že by se nějak jako zanášely, speciálně ty zuby. Prostě jakmile to přejedete prstem, tak ten materiál, co tam v tom je, tak se odrolí, jsou dost daleko od sebe, než aby se to tam nějak zasekávalo i u toho dřeva. Samozřejmě to není primárně určený na řezání dřeva, na nějaký jako truhlářský věci. To dřevo se trošičku pálí, záleží, co to je za dřevo, jestli je suchý, mokrý a tak dále. A to, co je jako příjemný, že to má docela výkon, že to má jako tah. Maximální povolení otáčky na tom jsou nějakých 13 300, třeba tohle moje flexa malá, to zvládá maximálně 10, takže při těch 10 000 otáčkách to jede úplně jako v pohodě. Když budete šikovní, budete to dost pevně držet, tak s tím dokážete v tom dřevu dělat i nějaký částeční jako výkusy, obloučky a tak dále, že fakt ten úběr je velký a ten kotouč má sílu a výkon, aby ten materiál odebíral. Takže to je zajímavá alternativa ke klasickému kotouči na železo. Rozšíří to ty možnosti té flexy a myslím si, že za 200, možná 300, záleží na tom, kde se to prodává, tak to asi stojí za to mít v brašně a občas to využijete. A ve Vercajku zase čau.